Dobrý den, zdraví Jirča Kubantová. Já chci vám dneska říct, proč jsem vyrobila kurz, jak zapojit batole do přípravy jídla a proč si myslím, že musí být 4 týdenní. Víte, když se podívám na rodiče, když mi volají o konzultaci, když k ním chodím do rodin, tak vidím většinou velmi milující dospělé, kteří se snaží, jak nejlíp umí, aby děti měly doma jako krásné hračky a krásné aktivity a laskavě se s nima snaží domlouvat. A dítě si hraje v dřevěné ikeácké kuchyňce a dítě má dřevěný set na krájení ovoce. Takže to ovoce, co je rozkrojené na 2 půlky, je to ze dřeva, má to suchý zip a máte k tomu dřevěný nůž a krájíte to. A to je všechno strašně krásný. Ale já fakt bych chtěla vidět, který ten rodič dá tu pozornost a tu péči a opravdu vypne všechno kolem, když si dítě hraje v kuchyňce z IKEA. Oproti v situaci, kdy to dítě s váma pracuje v kuchyni. Když to dítě je u horkého hrnce, když to dítě je u horkého nože, tak vás fakt nikoho nenapadne, ani nenapadne, podívat se do mobilu a začít tam něco brouzdat. Nebo vzít telefon. Prostě vy v tu chvíli, když je to hraniční, tak jste v plné přítomnosti s tím dětskem. Já se bohužel teďka setkávám pořád dokola s rodičema, co svoje děti milujou, co pro ně mají úžasné hračky doma. De facto s nima tráví 95% svého času, nejsou ochotní je opouštět, protože mají pocit, že dělají něco špatně, když se jdou dobít. Ale jako opravdového napojení mezi tou mámou a tím dítětem, opravdová pozornost, opravdový ukážu ti, jak se to dělá, tam jako fakt málo vidím. Takže jsem hledala způsob, jak vám vysvětlit, že cokoliv jiného, co s těma dětskama budete dělat, není špatně, není to málo. Nejste špatní rodiče nebo ne dost dobří rodiče. Ale běžte si do svědomí, běžte si fakt do svého svědomí, jestli když to dítě dělá něco na hraně, tak jestli si dovolíte brouzat po Facebooku nebo Instagramu. Podívejte se, když vezmete k vodě, tak jestli někoho z vás napadne koukat jinam než na tu vodu. Podívejte se, když je vezmete do kuchyně, když vám jde zapnout varnou konvici, tak jestli někdo z vás je fakt tak odpojený, že si tohodle nevšimne. Vy si jich začnete líp všímat, když je máte za zádama v kuchyni a když víte, jakou činnost můžete nabídnout. Není to nutně o tom, že je naučíme vařit. Není to nutně o tom, že se naučí nějaký recepty nebo že se naučí krájet. Já je zvu do kuchyně, abyste je fakt vnímali. Protože vnímání a tenhle druh náklonosti, to, že začnete pozorovat, jak pracují jejich ruce, že jim začnete upravovat ty aktivity, to je moment, kdy je začnete vidět, ty děti. Protože vy se s nima nebudete hádat o ostrej nůž. Nebudete. Tam budete vědět, že to je blbost, že se zraníte. Vy budete přemýšlet, jakým způsobem jim co řeknete, vysvětlíte, ukážete, aby to dítě mohlo krájet. Takže vás zvu do kuchyně s batolatama, ne proto, aby jsme se primárně nějak poučili, aby naše děti byly rozvinuté. Je to pro vás cesta, jak se dostat blíž k vašemu děcku, blíž k tomu propojení mezi váma a dětma, blíž k tomu, že si všímáte, jak na tom jsou a co dalšího by je mohlo zajímat a bavit, blíž k tomu, že se skutečně zapojíte do spolupráce, že se naučíte se střídat, že se naučíte nastavovat hranice, že se naučíte komunikovat. Tohle je to, proč tam chci, abyste přišli. A není to 3hodinový kurz, který si kdykoliv zkouknete. Já vás tom nechci nechat samotný, protože upřímně, tahle změna vyžaduje čas. To je změna postoje, to je změna pohledu na dítě, to je změna jako na sebe. Na ty hranice samotný, na nebezpečí samotný. A vy jako, samozřejmě, že to můžete zvládnout sami, ale upřímně, to je přesně ten druh situace, kdy je fajn, když k tomu máte doprovázejícího dospělého. Kdy je fajn, když tohle sdílíte ve skupině, jak se vám komu daří. Kdy je to prima, že se vzájemně inspirujete. Kdy vzájemně nadáváte, nebo pláčete, nebo slavíte. Protože vychovat děti není sranda. Není. A většina rodičů mi na kurzech řekne, že chcou šťastný, spokojený, sebevědomý, samostatný děti. Ale tím, že jim strčíme do ruky tablet, tím, že jim koupíme parádní dřevěný odrážedlo, tím, že jim koupíme nějakou šálu, kde se můžou motoricky rozvíjet, to je jako všecko super a já jsem na to vděčná. Ale pokud nerozvinete vztah tak, že se tam jako fakt zanoříte, tak je to všechno jenom moc hezká pomůcka na motorický vývoj. Ale duše toho dítěte bude pořád hladová.
Proto vás zvu do kurzu, jak zapojit batole do přípravy jídla, který začíná začátkem února, 3.2. Brány se zavřou na vstup, předpokládám, že v neděli, tak 5.2. Abyste si to fakt mohli promyslet, rozmyslet, projít, domluvit s manželem a abyste do toho prostě šli. Protože napojit se na dítě je vždycky snadné, když jsou ty děti malé. Když už máte za sebou škraloup, prázdnoty, tak je to jenom rehabilitace. Nečekejte, až se vám vztahy pokazí. Tvořte je hned. Já vám pomůžu a pomůžu má ostatní ženy a muži, kteří nás budou doprovázet. Moc se těším. Zdraví, Jirče Kubantová.